vás všechny zdravím, všechny faninky, fanoušky. A přemýšlela jsem, jestli tohle video budou sledovat chlapy, no možná by mohli, protože dnešní video je o porodu, o mých zkušenostech, tedy s porodem. A proč pro muže? Protože můj muž u porodu byl, takže by to mohlo být pro ně zajímavé a inspirativní. Jsem ráda, že jsem se dneska našla chvíli natočit video, i když se teda přiznávám, že to bylo docela náročné, protože teď jsem se před chvíli vrátila ze schůzky, kde jsem vybírala baby cook od báby a budu zkoušet vařit už doma ty různé přesní dávky a příkrmy, takže se můžete brzy těšit na různé tipy na jídlo, jak v něm vařit a jak vlastně připravovat miminku domácí stravu. No a taky jsme dneska byli vybírat kytaru, já jsem měla strašnou radost. Je úplně nádherná a ještě jsme si ji zkoušeli, možná kdo sleduje můj Instagram, tak jste si tam všimli fotky, já jsem dávala Lukáš, jak si zkoušel, já jsem si teda taky zkoušela. A možná mě to bude ještě víc motivovat k tomu, abych ještě víc trénovala, víc zkoušela hrát, abych mohla i ty písničky, které jsem si služila, zahrát právě na koncertu. Tak já se budu strašně snažit se daleko víc dokonalovat. No, je to teda elektroakustická od Epiphone. Nám se nejvíc líbila za prvé ta barva, samozřejmě je to kvalitní kytara. Ale hlavně ty kytičky, to je takový ten náš styl, boho. Takže úplně super. Tak to jenom proto, že jsem si už chtěla sem vzít a navíc i dneska jsem se tak jako sladila k ní. A ty šaty nemám náhodou, protože tyhle šaty mě totiž doprovázejí do porodnice. Já vám je ukážu, jak vlastně vypadají. Oni jsou totiž hrozně volné, jo, takže tam se fakt vyjde obrovský pupek. Takže jsem měla před porodem i právě na cestě do porodnice. No a teď už tomu samotnému porodu a té přípravě, tak na začátek musím říct, že jsem rodila o tři týdny dřív. Můj termín byl 22.12. Byl to termín, kdy má narozeniny tchán, což bylo velmi jako hezký. A říkala jsem si, že by to bylo krásný, by to vyšlo. Nevyšlo to, nevadí. Narodila jsem ale o 3 týdny dřív, 29.11. No, musím se přiznat, že vlastně jsem už tak nějak tušila, že se ten porod blíží. I paní doktorka, ke které jsem docházela ještě před tím samotným porodem na ultrazvuk, tak mi říkala, že je možné, že to bude před tím termínem, který mi vlastně stanovili na tom velkém ultrazvuku, tuším ve 13. týdnu, kde se zkoumají různé vlastně odchylky, jestli je všechno v pořádku, ten plod, jestli se dobře vyvíjí. A bylo to všechno teda v pořádku, ale tam mi stanovili ten termín, že je to tedy 22.12. Takže podle toho jsme se řídili. No ale nám vlastně pak u jiné paní doktorky vycházel ten termín vždycky trošku dřív, takže mi říkala, že je možné, že porodím dřív a to se taky stalo. Jak jsem zmínila, 3 týdny dřív. No a ty poslední dny já jsem dost už cítila ty nepravé kontrakce a měla jsem je opravdu někdy 30krát za den, to už jsem zmiňovala v jednom videu. Takže to byly možná takové příznaky, že se to bude blížit, že by to mohlo vlastně v dalších týdnech začít ten porod. A netušila jsem, že to přijde takhle brzo, protože většinou ty první porody se přenáší. No a ale byla jsem ráda, protože já už jsem opravdu nemohla spát. A ty problémy klasické, než jdete spát, a maminky budoucí, určitě to znáte a řeknete, že to je pravda. Chodí několikrát na toaletu, než ulehnete a ono to spaní už ani spaním nazývat nelze. Protože já se dá spát jenom na zádech, někdy na boku. Já už jsem nemohla skoro vůbec spát, protože mě už bolely kyčle zase z těch boků, protože jsem spala jenom jsem se snažila na levém boku, pak už jsem nemohla, pak i ten pravý, ale všechno mě bolelo už. Takže nakonec jsem byla ráda, že to takhle přišlo, že jsem si možná trošku i ten porod jako chtěla vyvolat a mluvila jsem na rozárku, že se na ní strašně těšíme, že už se těšíme, že vedle nás bude ležet a že budeme pustinkovat. Tak možná to slyšela, rozhodla se, že přijde trošku dřív. Všechno to začalo den tady předtím,
v sobotu, protože Rozárka je nedělňátko, v sobotu 28.11., kdy ráno jsem se normálně probudila, měli jsme klasický den, jeli jsme nakoupit, no a už jak jsem vystupovala z auta ráno, tak mě strašně bolela kyčla, píchalo mě v kyčli a cítila jsem se tak, jako kdyby na měla zlá chřipka, nějaká nemoc. A když jsme šli nakupovat, tak už jsem se jako nemohla nic ohýbat a ty pohyby v tom břiše byly trošku jiné, než jsem byla zvyklá do té doby. Bylo to takové jako napínání toho břicha jako dopředu. Je pravda, že už jsem měla jako břiško níž položené, což už taky značilo, že se tam něco jako děje. Ale říkám, ty pohyby byly úplně jiné, cítila jsem, že to není tak, jako bývalo, na co jsem byla zvyklá. Takže to byl druhý takový jako bod, který hlásal, že to možná přijde, ta kyčel, to břiško. No a třetí, že jsem se opravdu necítila úplně ve své kůži, takže jsme jeli co nejdřív domů. Tady jsem už polehávala, no ale ještě jsem pak šla dělat pomazánku rybičkovou, tomu se dostávám k tomu vegetariánství, tak v těhotenství jsem byla laktoovo-vegetariánka, jestli to správně jmenuji. Jedla jsem ryby i mléko, jsem pila mléčné výrobky, ale maso opravdu ne. Jestli jsem si ho dala jednou za to těhotenství, ale jinak jsem se tomu jakoby vyhýbala, ani jsem na to neměla chuť. No, takže tady jsem udělala hromadu rybí pomazánky a večer kolem 6. jsme si namazali chlebíčky, tak jsem papala, Lukáš něco dělal. No a začala jsem pociťovat tady ty kontrakce, už silnější. No a kolem té 8. hodiny večerní se mi docela jakoby přitížilo, opravdu fakt jsem se cítila jak na tu chřipku, kdyby měla přijít. A začaly ty kontrakce být pravidelné. Začínalo to, myslím, že po 10 minutách, ale já jsem si pořád říkala, že to ještě není ono, že to je po 10 minutách, to se nic neděje, nějak jsem tomu nevěřila. No a pak asi kolem té 10. nebo kolem té 9. jsem si říkala, že se nám teda vanu. To už byly ty kontrakce nějak po 8 minutách. Ono to rychle utíká a úplně přesný detaily už si nepamatuju teda, jo. Ale tohle ještě ano. Dala jsem si první vanu, tam ty kontrakce vlastně neustávaly, byly pořád stejné. Tak jsem si šla zase sednout, počítala jsem, pořád se to jakoby opakovalo, že to bylo po těch 8 minutách. No a kolem té 10. říkám, jdu si dát druhou vanu. Uvidíme, jestli ta vana se říká teplá, že buď toto jako ustane, anebo naopak se to jakoby zrychlí, ty kontrakce, nebo jsou častější. Takže jsem si dala druhou vanu, měla jsem tam mobil, na tom jsem měla puštěné stopky, Lukáš už tady pobíhal, už mi dával tašky, které jsem tady měla připravené, k těm taškám se dostanu, tašky mi dával ke dveřím a říkám, ještě nerodím, prosím, ty to prostě poznám, ještě to není, to je planej poplak, já jsem tomu fakt nechtěla věřit. No a byla jsem ve vaně, tak jsem si to počítala, bylo to po 7 minutách, mezi tím jsem si psala s maminkou, protože maminka to byla prostě největší rada moje, taková bytost, která mi se vším vždycky poradila. A takže takhle jsem se radila po telefonu, no a pak vlastně jsem šla na toaletu a zjistila jsem, že ze mě teda jakoby odešla tahle nová zátka. Já jsem přesně neuměla to identifikovat, je to docela intimní věc, ale jak jsem říkala, nechci to nějak cenzurovat, je to přirozená věc, porod je přirozená věc. Takže ze mě odešla tahle nová zátka, která vlastně, už jsem si říkala, že to asi opravdu bude porod. Ta vana to vlastně nějak nestopla, naopak, ty kontrakce byly častější, byly pak po 7 minutách. No a já jsem si v té vaně říkala, tak já jsem měla asi 4 dny nebytou hlavu masnou, říkám, co kdyby to fakt přišlo, tak já do té porodnice nemůžu jet, jak prostě s masnou hlavou. Takže jsem si říkala, tak teď mám po 7 minutách kontrakce, takže to ještě s tím musím umýt hlavu, takže jsem si umyla hlavu, šla jsem si ji foukat, říkám, teď mám 7 minut na to si vyfoukat hlavu, vyfoukala jsem si, vždycky jsem si to otrpěla, to kontrakce už byly jako bolestivější, už to nebylo jako taková ta silná menstruace, ale opravdu už jako to šlo cítit. Ale pořád jsem tomu nechtěla věřit. Tak jsme si šli lehnout a šli jsme si pustit přátelé do postele. A šli jsme se koukat na seriál. Já byla v pohodě, jako já jsem se to počítala, ty kontrakty se už zkracovaly by po 5 minutách a to už jsme někdy okolo půlnoci. No a tak vlastně jsem se rozhodla pak tady, i když jsem tomu nechtěla věřit, Lukáš ten už pobíhal, jo, ten už se chystal, oblíkal si rifle, říkám, já jsem ještě ležela v posteli, říkám, nikam nejedem, prostě to ještě nemůžu rodit.
Mezitím jsem si volala s maminkou, pak jsem teda volala do porodnice. No a porodnice to nebrali, takže jsme se rozhodli, že tam jedem. Jeli jsme tam, ty kontrakce už byly docela dost silné a dost bolestivé, byly pravidelně po 5 minutách. Dojela jsem tam a samozřejmě v těch bolestech, vyšetření, jako to je všude. Takže pásy. Ležela jsem do toho, jsem teda vypovídala ten dotazník, pak jsem se tam musela zacvičit, protože rozárka se nechtěla moc hýbat. Zjistili, že jsem otevřená na jeden prst, takže mi pak vlastně to zhodnotili, že jestli to chci odtrpět tam, anebo jet domů, protože ten porod začíná asi spíš někdy ráno, v ranních hodinách. Tak jsme se rozhodli, my jsme bydleli od Apolináře asi 15-20 minut autem, a tak jsme se rozhodli, že pojedeme zpátky. No a teď ta vtipná historka. Zpátky říkám, nebo Lukáš se rozhodl, že si to ještě natankuje benzín, protože kdyby náhodou jsme museli jezdit, tak ať má, nemusíme tankovat v těch největších kontrakcích. Tak říkám, jo, dobrý, tak jako to vydržím, že jo, už jsem měla fakt jako po těch 5 minutách, ale jak jsem to rozdýchávala, říkám, radši si natankuj, tak Lukáš natankoval, šel tam ještě koupit pití na benzínku, tak a zavřel dveře a odjeli jsme. No a před domem ta benzínka byla asi 5 minut za nemocnici, takže asi po 15 minutách jsme dojeli domů. A než jsme zaparkovali, tak Lukáš se podívá teda na tu nádrž a říká, to já mám plnou nádrž, dobrý. A teď se jako uvědomil, že jako má peníze a že jako na ty benzínce nezaplatil. Jak byl z toho vyukanej ze všeho. Takže on zaplatil jenom to, co potřeboval, jenom to pití a ty drobnosti, ale to hlavní, ten benzín nezaplatil. Tak říkám, no tak než abych šla nahoru a zase dolů a tohle, tak říkám, sedím a jdem tam zpátky, takže jsme zase 15 minut zpátky na tu benzínku, tam teda zaplatil, paní byla strašně usměvavá, říkala, že to nečekala, že by se vrátil, ale on vysvětlil celou situaci, že teda manželka rodí, tak to pochopil, tak to pochopila, no a jeli jsme zpátky domů. No a doma jsem se to neustále počítala. Ještě porodnici mi vlastně říkali, jestli chci vzít prášek na spaní a tohle, to já jsem vůbec nechtěla, ani jsem to nikdy neskoušela. No a tady jsem se rozhodla, že teda se ještě převleču se do košilky a zkusím jít spát, ne. A zdálo se mi navíc, že se mi to jako prodlužuje ty kontrakce, že třeba jako to bylo, byly nějací poslíčci, že se to ještě nějak ustálí ten porod, takže nebude. No a tak jsem tak jako chodila, vždycky jsem se to tak trošku protrpěla, pak jsem se tady sedla na gauč. Říkám, to mě to snad jako ustává, já si rodit nebudu. Tak jsem se tak jako tomu zasmáli, měla jsem pořád ty stopky. Pak jsem se zvedla a v tu chvíli, jak jsem se zvedla, tak taková jakoby rana. No a vody jako bazénu, praskla mi plodová voda. Tak jsme si říkali, no a v tu chvíli ty kontrakce byly fakt bolestivé, jakože jsem šla do kola, že mě to fakt bolelo. Jako kdyby se tam úplně něco prolomilo a byla to velká bolest. Říkám, tak teď už asi pojedem do té porodnice. No a to už jsem se nemohla ani oblíct, jo, už to bylo takový dost nepříjemný, ta manipulace ani obut, už to fakt hodně bolelo. Doporučuju hodně jako papíru, protože ta voda plodová odtýká až vlastně do porodu, jo, což jsem vůbec nevěděla. Takže vzali jsme všechny ty tašky, no a jeli jsme. Takže tam už mě zjistili, zase jsem šla na ty pásy, zase jsem musela odříkávat celý ten dotazník. Mezitím jsem psala panu docentovi, takže už to teda vypuklo. Pan docent byl úžasný, on myslím, že přiletěl ze mna z dovolené a jel rovnou na sál mě odrodit. No a to bylo už asi kolem 6. hodiny ráno, nebo kolem 5. hodiny ráno, kdy mi říkali, že hodinu teda mám ty kontrakce tam, jestli chci ležet a nebo chodit a ty kontrakce jako prožívat tady tak nebo tak. Říkám, že budu radši chodit. Bylo to super, že bylo takhle brzo ráno, v neděli. Nikdo v té nemocnici nebyl, takže já jsem byla úplně sama. Bylo mi při každý ty kontrakce opravdu na zracení, ale ani jednou jsem nezracela. To jsem se ptala maminky, že to měla úplně stejně, takže vždycky jsem šla do kolen, rozdejchávala jsem to a zpátky. No, tak po té hodině mě vlastně zase zkoušeli, nakolik prostě jsem otevřená, všechno šlo krásně fyziologicky. Takže jsem se otevírala hezky. Pak teda jsem šla na klistýr, pak do sprchy a tam jsem se trošku ulevovala tou sprchou. Snažila jsem si ty kontrakce normálně protančit, že jsem se tak jako ulevovala tou hudbou. No a pak už se vlastně šlo na sál. Tam jsem si sebou na sál vzala jenom tu taštičku, kde jsem měla pití, kde byly doporučené ty různé, jako ty hroznové cukry, nějaký foťák. Dneska
ty foťáky jsou v mobilu, takže jsme si vzali mobil a všude se mnou byl už manžel, jo, takže šel i tam se mnou. Chvilku tam se mnou byl a pak vlastně přišla paní doktorka s tím, jestli chce teda ten epidural. A já jsem, fakt mě to strašně bolelo, říkám si, jestli takhle jako ještě budu dlouho, tak já se ten epidural fakt dám, i když jsem strašně nechtěla, strašně jsem si to chtěla jako prožít, ale co vám budu říkat, no ty bolesti, jako tomu hrozně lehce člověk podlehne, takže jsem si řekla, že ano. Takže jsem udělala tu kočičku, že jo, tak mi to teda napíchli, vůbec to nebolí, vůbec jako to necítíte, akorát teda já, zrovna když mi to píchali, jsem měla tu silnou kontrakci. Takže to byla asi ta největší bolest, kterou jsem zažila během toho porodu, že jsem se nemohla hýbat, jo. Takže jsem to musela protrpět, prodýchat, no ale pak asi po, nevím, 5 minutách přišla hrozná úleva, aspoň na půl hodiny jsem mohla nabrat sílu. Pak mi vlastně asi po hodině pustili znova trošku toho epidurálu a to se mi tak ulevilo, že jsem normálně mohla si dojít i na toaletu. A mohla jsem chodit a já jsem se úplně lekla, že se ten porod asi zastavil. Já necítím ty kontrakce, mě nějak hrozně dobře. To bylo úplně, říkám, že to je úplně zvláštní. Tak já si představte, jsem si to jako psychicky a těma polohama, kdy se jako jste pokočená u toho lehátka, snažila zase nabudit ten porod, aby to už bylo, protože já jsem chtěla za každou cenu už to mít za sebou. Takže jsem opravdu jako to prodýchávala, no a za chvilku to začalo. Opravdu vrátily se ty kontrakce ještě silnější, ještě bolestivější. Lukáš tam se mnou byl, držel mi ruku a já jsem říkala, to nezvládnu, že asi už umírám, že už to je fakt moc. Takže já jsem už tlačila, už jsem vlastně byla na boku, protože ona byla trošku potřebovala dorotovat, takže jsem měla koleno u sebe a vlastně tlačila jsem, aby ta hlavička se správně narotovala. No a pak už přišel samotný porod, to tlačení a to bylo kolem tedy po té 10. hodině, protože malá se narodila v 10.51. No a jak už pan docent, který to teda naštěstí stihl, se tam začala chystat to na řadíčko, tak si říkám, že už teda se to blíží. Jako trvalo to, než malá jako přišla na svět. Mně to přišlo, že to jako trvalo dost, že jsem fakt jako tlačila hodně, že možná, když to beru zpátky, tak při tom dalším porodu možná nebudu jakoby tak hr a možná budu na tu kontrakci opravdu čekat. Že jsem se možná snažila to mít už rychle za sebou a tlačila jsem úplně ne vždycky v té největší kontrakci, mě to tak teda přišlo. Takže možná to udělám jako jinak příště, ale do té doby ještě času dost, takže možná bude všechno jinak. No a jak už řekl, že teď zatlačím naposled, tak to bylo pro mě úplně jako výzva. Říkám, tak teď nebo nikdy. Takže jsem zatlačila, malá se narodila. Byla jsem tedy trošičku nastřížená, nástřih vůbec nebolí, to se nemusíte vůbec bát, dáme. No a šití taky nebolí, to už máte malinkou nebo maličkého na hrudi, takže když mi přiložili rozárku, to bylo taky vtipný. Ještě mi přiložili a já jsem se už radovala, že slzičky, Lukáš, tohle všechno nádhera. A plakala, tak jsme řekli, jo, rozárko, a teď všichni, no a podívali jsme se vůbec, co to je za pohlaví? A já úplně ve mě hrklo, protože já už tam všechno růžový nachystaný. Takže se podívala jako opravdu holčička, tak se mi tak ulevilo, že teda je to opravdu holčička. Bylo to krásný, pak vlastně odnesli, protože byla jako čerstoučka a byla ty 3 týdny ještě jakoby předčasně narozená, tak na vyřívanou dečku ji dali. Pak mi ji přiložili k prsu, tak se krásně přisála, tak to byl nádherný okamžik. No a pak já jsem vlastně zůstala 2 hodiny tam vlastně na tom sále, byla jsem tam sama, úplně v klidu a najednou ta jako žádná bolest. Já jsem fakt už necítila vůbec nic, byla jsem strašně šťastná. Ani spát se mi nechtělo, byla jsem úplně taková nabitá tou energií. Pak přišel manžel s naší dobrou rodinou, přítelkyní. A pak mě donesli oběd. No a já jsem vlastně potom šla do sprchy, normálně odešla a s tím, že teda sestřička, asistentka říkala, že mám zkusit jako vyčůrat, tak říkám, to nebude problém, no ono to nebude problém, samozřejmě to problém byl, vlastně chcete, ale ono to nějak jako nejde, ty cesty tam prostě jsou jinak, takže nic se neděje, trošku to šlo a zbytek pak jako až půjdete na pokoj, tak uvidíte to, co vás to čeká, že to není tak hrozné. No, ty další dny, já jsem byla 5 dní v porodnici, kvůli malé, kvůli žloutence, ale bylo to úžasné, jako žádný problém, všechny sestřičky, doktoři byli strašně milí, ochotní, měla schodit teda každý
jako den kontrolovat, když chcete, dají vám prášek na bolest. Samozřejmě to šítí trošku bolí a doporučuji na sezení si třeba vzít, nebo ať vám pak manžel přinese nafukovací kruh. Mnohem líp se sedí. Akorát mě to nám manžel donesl až třetí den, takže to už jsem říkala, to už ani nebudem nafukovat. Takže já jsem byla jakoby zvyklá si sedat, normálně tam na tvrdý, ale ono to jde. Jako všechno, všechna ta bolest, na to zapomenete do dvou dnů, protože tam máte vedle sebe to děťátko, musíte se o ní postarat a to je to nejkrásnější. Co se týče té výbavy do porodnice, tak tam vlastně oni psali na těch různých seznamech, těch je spoustu. Teda samozřejmě kosmetika, to si vemte, co potřebujete. Já doporučuji laktaci, to jsem měla senzitiv, dubovou kůru, jak teda prostě dole na to zahojení, tak je to výborný. I pak odvary doma, když budete mít vlastně do porodnice ty poporodní vložky, opravdu doporučuji ty dlouhé, savé a také jednorázové kalhotky, úžasné. Ne ty takový síťované, ale nejlepší jsou ty kraťáskové, které vypadají jako obdelníček. A oni se strašně krásně jako natáhnou a hrozně dobře drží ty poporodní vložky. Takže tu vložku si pak můžete doma namočit do té dubové kůry a líp se prostě celá zhojíte. No a to je ta kosmetika. Doporučuji 3 ručníky, určitě to spotřebujete. Jeden na vršek, na prsa, jeden na spodek, protože samozřejmě ty očistky, které z vás vychází, tak je to silně jako infekční, takže utírat se ten vršek jinak než spodek. Takové postřehy. Nebojte se kojení. Kojení, mě se to rozběhlo až za 3 dny, já jsem se to teda proplakala. Byla jsem trošku psychicky jako nervózní, psychicky na dně, že mi to nepůjde. Ale ono to za chvilku se rozkojíte a to děťátko jako má ty živiny ještě z toho bříška, takže to se bát nemusíte. Navíc tam jsou sestřičky z neonatologie, které vám se vším poradí a pomůžou a ty miminka jsou prostě se starají úžasně, takže se nebojte se jich ptát. No a co se týče třeba košilek, tak já měla 2 košile sebou. Neměla jsem žádné speciální kojící s těma odendávacíma ramínkama. Vzala jsem si akorát 2 kojící podprsenky bavlněné. To doporučuji, či ty bavlněné bez výstuhy, bez ničeho, jsou příjemnější mnohem ty obyčejné. A co se týče košile, tak já jsem měla sebou 2, které jsem se teda vzala pak asi až 4. den. Nebyly to žádné kojící, byly doma na knuflíčky, stačí bohatě rozepnete, nakojíte. Ale já jsem celý 4 dny měla ty jejich erární košile, protože to byly úplně nejlepší. A byly tam 4, takže jsem se každý den mohla vzít nohu a měla jsem strašně hezký pocit toho čistého prádla. Takže já si myslím, že většinou těch věcí tam mají. Pokud to na tom seznamu vlastně nemají, nebo máte si to přivést, tak se to určitě přivezte. To doporučuji. No co se týče té tašičky pro miminka, tak určitě plínky, určitě tu svoji kosmetiku, co potřebujete, ale my jsme tam taky měli vlastně ten kalíšek, nevím, co to bylo zač, ale bylo to něco jako ten sudokrém na to mazání zadečku. Určitě si vemte ty jednorázové ubrousky, když tam jich taky pár je. No a jinak vlastně, až budete odjíždět, tak oblečení pro miminko. A celkově v té nemocnici toho moc nepotřebujete. A co se týče léku a podobně, tak opravdu se vemte jenom na to, co vyberete, samozřejmě, ale na tu bolest a podobně to vám sestřičky dají. A cokoliv budete potřebovat, tak dneska jsou telefony a všechno ostatní vám přivezu, takže hlavně se nestresujte. Já jsem ty tašky do porodnice měla přichystaná asi teprve týden, než byl porod. Takže taky jsem se trošku bála, že to nebudu stíhat, ale nakonec toho vůbec nebylo potřeba. Jo a ještě pantofle, připomínám. Měla jsem dokonce 2, ale využila jsem jenom 1, takové, které můžete vzít i do sprchy. Je to takové pohodlnější, hygieničtější, takže určitě doporučuji. No a nějaké balení těch poporodních vložek. Většinou to bývá tak, že tam i mají, ale má nějaké omezené množství, takže když máte svoje, jedině plus. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Mohla bych příští čtvrtek, když budete chtít, povídat o těch prvních dnech, když jsem přišla z porodnice, jaké to vlastně je se zžít s tím miminkem a jestli to bylo náročné, samozřejmě to bylo náročné a co mě třeba překvapilo, teď jenom tak namátkou, třeba stolička první, že je černá, samozřejmě ta smolka, ale pak vlastně asi v prvním měsíci, v druhém měla malá jako zelenkavou stolici a ono se dřív říkalo, že to je hlady, tak to nemusí být úplně vždycky pravda. Takže všechno tady to, pokud budete chtít, tak příští čtvrtek vám můžu sdělit. Jsem strašně dlouhá, ale ten porod se nedá říct kratší.
Já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Byl to úžasný zážitek, byl to krásný zážitek a každá, která jste ho zažila, tak určitě uznáte, že je to něco nezapomenutelného a že tu bolest, kterou si žena projde, je největší, kterou může asi člověk zažít, ale zároveň je ta nejkrásnější, protože za tu bolest máte odměnu, což u ostatní většinou nemáte. Takže mějte se krásně, doufám, že se vám bude dnešní video líbit. No a v neděli a možná v sobotu se můžete těšit na video z finále, ne z finále, ale z castingových kol Lookbella, kde budu vystupovat a kde se tam potkám s pár známými osobnostmi. Těším se tam na kamarádku Kristýnu, Kristý zpěvačku, která má skoro stejně starého chlapečka. Myslím, že o měsíc jsme a minulý rok jsme ty castingy projížděli spolu jako těhulky, tak tentokrát se tam opět potkáme. No a vy se mějte krásně, krásný čtvrtek a prostě mějte se rádi a ploďte děti. Pa, pa, pa.